Lak. Voda, voda, voda. Těžíme. Já nevím, co bych vám měla jako povídat, protože jako nic víc k tomu nejde. Jo. Chicken. Kuře. Hustě. Je džungle. OMG, dobrý svět. Je kuře já mám rád. Tyvo, jak to, že tu je tolik biomů, to bychom si mohli udělat tu Extreme Health. Tak jo, tady někde na pláži ne, tady je zima. Já se jenom mrknu do toho biomu a ne, předtím se najím. A pomalu půjdu. Můžu. Dobrý. Bum. Tady se to trochu zvedá. Je chicken. Je. Tady by mohly být ty extreme helpy. Mimochodem, ty extreme help jsou vysoký hory. Je jeskyně. Hnusná jeskyně. Fuj. Je. Nebyli. Ne, tam nepůjdu. Tamhle k těm smrkům, jak jsme si říkali, tam bychom mohli jít, protože... Oj, oh my god. Já jsem do ní málem spadl, tyjo. Tak, jenom chvilku. Asi tohle to bude navíc dílů, než se dostaneme... Kytka, můžu si než si uděláme domeček a za chvíli bude tma, jo. Musíme si udělat postam. Jo. Super, takže nám chybí jenom 2 kostičky vlny. A to za chvíli bude noc a rozdělíme to asi na víc dílů, protože než poprvé v životě si poctivě vytěžím obsidian a dostaneme se do nedru. A nebo prostě kurně už je tma, takže musíme rychle najít uhlí. Rychle, hodně, dýně, pumpkin, creeper. Pojď sem síčáku, chcípni. Ne. Já mám štěstí. Bedrock. Cobblestone. Pumpkin. Rychle si vezmeme pumpkin. Jo. A mimochodem, omluvte mě, kdybych si přepnul na Peaceful, protože já nemám rád, když na mě to monstrum vybavne a to znáte, ne? Jdete prostě za rohem a creeper a boom. To já nesnáším. Jo, jako v tom songu Revenge, jestli jste ho viděli. Tam to bylo taky ošklivý. Hnusný creeper. Je, další. A ustoupit a přistoupit. A ustoupit. Kurňa. Ne, tam nepůjdu. Protože tam bude zombie a ten udělá chcip. Tak jo, ale teď se vážně bojím. Strašně. Musím rychle pryč, nebo si udělat nějakou džuznu. Hustě. Musím najít 2 ovce, rychle. 3. Ne, 3. 100% 3. Radši. Jo, tak najde. Skelet. Zombie. Skelet. Ještě třetí strana. Biome. Zombie. Tam rychle. Ne, tam už je to obsazený. Já už linkám. Nasázím se pod sebe bloky a budu nahoře. Rychle, dělej. Sází pod sebe bloky. Nasázím si pod sebe asi pár zombíků. Pár bloků. Zombíků. Zombíku chcípni. Zombíků. Tak
prosím. Jo, mám. Teďka vyskočím na nějaký strom a Oj, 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 tak jdem pryč. Ježiš, to je sra skeletonu. Utíkám. Další skeletoni, co se to... budu tady, já si muset utíkat, ale za chvíli Já se asi přepnu na peaceful, já to nezvládnu. zakopej se do země. Já to asi nezvládnu. Zakopej se do země. Já se omlouvám, ale já si to přepínám na peaceful. Ne, ještě ne. No tak ještě chvilku bych mohl odolávat těm... Ne, nemohl. Ježíš, já mám strach. Mám to udělat nebo ne? Jo. Asi jo. Udělej to. Promiňte, tohle... Nebojte Fakt. se, já si udělám díru do země a pak si zase pustíme. Jo, nebojte, já si udělám teď. Tady radši ne. Nebo ještě si na čepu. Hele, šíp. To tu ten hnusný kostlivec nechal. Si musím natěžit. Ježiš, já v té mě nevidím. Musím jít k té skále a natěžit si nějaký uhlí. Nebo... Uhlí se nedá dřevním krumpem. Jo, a já si tu udělám díru A počkám do zítra. a počkám do jara. Počkej chvíli. Počkej chvíli. Jo, jenom promiňte, teď dělám nějakou džuznu. Hustě, já mám v nohách šípy. To musí bolet, ale proč mě to střílej do rozkroku, hnusáci jedni. Tak, teď je tu totální tma, úplná jako. Nevím, co bychom teď měli dělat. To teda nevím. Možná bychom mohli udělat takový otvor, čím bychom sledovali, jestli je den nebo noc, který se mi moc nevede. Možná bychom si mohli udělat nějakou mob trapku. Ajaj. Dobrý, už to máme. Ještě střechu maličkou. Pak si to hned přepnu na peaceful. Pak slibuju. Teda peaceful, co to kecám. Na lehkou. Super, sem nevlezou. A už je to. Jo. Teď jenom musím počkat. Teď musím udělat... Ne. Já chci počkat na den. Hustě. Jdu sledovat. Čekám na signál. Ten z nebe nepřijde a tak čekám dál. Takže v inventáři máme 10 pumpkinů a vypadám fakt dobře. 21 dubového dřeva, to si promění. Už mám stack. 2 cobblestony. Musím mít ještě jeden cobblestone. Takže asi si ho vytěžím tím krumpáčem. Čím jiným. Ježiš. Nebo počkám na creepera zase jako u té nepříhody. Takže sazenice jsou na prd. Ne, nejsou na prd. Jenom feather. Nevím, na co je pírko. Asi to bude naší. Já vím, naší pivo, ale já přemýšlím, co bych tam mohl ještě jinýho dát. Místo tý dýně, jakoby. Nebo respektive dýně. Co to mám na hlavě? Jo, takže mě už to tu nebaví, asi si udělat meč. Jo, takže promiňte za trochu takový fail. Mě teď napadlo, že bych si mohl udělat ty tyčky jedny a udělat si meč, protože já chci bojovat. Nechci se vzdát. Doufám, že teď vytěžím
Jo. Dej mi to. Dej mi. A jde se na ně. A jde se na ty prdy. Kde jsou prdí? Jako v tom songu. Jako v tom songu prdícím. Já jsem si neudělal diabrnění, Jo, nemám diabrnění a diakalhoty a tak, ale jdeme zabít. Pavuky já nesnáším, to já nezvládnu. Nekecám, cipni, ty taky, cipni. Oj, kurňa, jeden je mrtvý, druhý je mrtvý, třetí je mrtvý. Tyjo, třetí, chcípl. A nějaký slepice, dejte mi jídlo. Hustě, zabijím na jednu ránu. Já jsem Iron Man. Hustě, super, už přichází ráno. A na zombíka, ne, zombík je vzadu, ale máme už jednu úroveň, pak si můžeme něco enchantnout. Ale ty slepice, máme docela dost těch 10. Hodím na zombíka vajíčko. Ne, mám jich 5, udělám si malý. Chcípni. Meč je šikulka. Hodně velká šikulka. Jenom teď jsem se tu úplně zatoulal, že tu jsem na pustém ostrově. Ajaj, lak.